vítáme vás v posledním prázdninovém magazínu. Úvodní reportáž bude poděkováním veliteli městské policie za jeho včasný zásah, díky jemuž byl zachráněn lidský život. V druhé části si se starostou města Michálem Canovem připomeneme, že letos v srpnu je to již 10 let, kdy naše město a mnohé další okolní obce postihly ničivé povodně roku 2010. Nacházíme se na komunikaci mezi Chrastavou a obcí Václavice. Jsme na místě, kde se veliteli městské policie Marcelu Másílkovi podařilo zachránit lidský život. A já se ho ptám, můžete nám celou situaci popsat? 11. srpna okolo 23:23 jsem přijal oznámení tísňové linky 155 ohledně údajně ležícího muže v bezvědomí mezi Chrastavou a Václavicema. Vyjel jsem na místo, muže jsem zde nalezl, jak leží už částečně v křeči. Na tísňovou linku jsem oznámil zdravotní stav muže, místo, kde se nacházíme, a po komunikaci vlastně s operátorkou tísňové linky jsem se mu začal věnovat, zjišťovat zdravotní stav a tyhle ty věci. S tím, že muž přestal i dýchat, tudíž jsem ho začal resuscitovat a začal vlastně hlídat jeho zdravotní stav do příjezdu posádky. Dokážete odhadnout, jak dlouho trvalo záchranné služby, než vlastně přijela na místo? S operátorkou jsem komunikoval 16 minut 50 vteřin, s tím, že tu minutu už záchranáři byli na místě. Je městská policie na takovéto akce školena? Ano, je. Každým rokem procházíme školením první pomoci, ale chtěl bych vyzdvihnout paní operátorku, že díky ní jsem byl při zásahu klidnější. A byla to vaše první záchrana života? No, již druhá. Teda, no. Uběhlo 10 let od doby, kdy Chrastavu a mnoho dalších obcí zasáhla ničivá povodeň. Město plánovalo uspořádat k tomuto výročí velkou vzpomínkovou akci, ale z důvodu omezení a nejisté situace kolem pandemie koronaviru bylo rozhodnuto ji odložit na srpen příštího roku. Na tragické události roku 2010 zavzpomínal starosta Chrastavy Michal Canov. Odehrálo se to tehdy, určitě se všichni pamatují, ve dvou vlnách. Začalo vše už někdy v noci o 3:30, když se začalo budit město z důvodu toho, že se tady na nás něco valí, něco hrozí. A ta situace, první vlna, vím, že jsem někdy kolem 9. hodiny byl vlastně na všech místech ve městě. A pak přišla 11. hodina, kdy udeřila vlna druhá, kdy voda stoupala skutečně neuvěřitelným způsobem. A to jsem v těchto místech, kdybych se někdy vrátil z města o pár minut déle, tak už bych se na radnici nedostal. Takže jsem se dostal, byl tady tehdy pan hejtman, který jsem přijel, a ten tu zůstal spolu se všemi novináři i uvězněn na radnici. Zde u tohoto stolu vyhlásil hejtman tehdejší Stanislav Eichler ten nouzový mimořádný stav. Problém byl v tom, člověk na to vzpomíná po letech i s úsměvem, že kromě nás, co jsme v této kanceláři byli, se o tom nouzovém stavu nikdo nemohl dozvědět, neboť nefungovalo nic, žádné spojení, telefony, maily, nic, prostě elektřina samozřejmě, nic nefungovalo. Nakonec pan hejtman byl tehdy doslova odtažen nějakým vojenským vozidlem, aby se dostal do míst, kde už tedy mohl odjet do Liberce a řídit činnost v celém kraji. Sám jsem byl vodou uvězněn na místním náměstí a nakonec nezbývalo, než abych prošel tou valící se vodou. V Chrastavě se pak vystřídalo hodně ministrů, představitel vlád. První z nich zde byl ještě ten pátek večer, nebo tu sobotu večer, 7. srpna, pan ministr vnitra Radek Jon. Teďka druhý den ráno, tady v sobotu, byl tady osobně přítomen tehdejší prezident pan Václav Klaus spolu s panem premiérem Nečasem Petrem. Nacházíme se na místě, kde uvázla Česká televize, někdy po té 11. hodině. Redaktorem byl tehdy pan redaktor Milan Brunclík. Tehdy tady strávil řadu hodin v dešti, kdy tedy odsaď reportoval do republiky a do světa, co se zde děje. Nejsymboličtější reportáže vznikaly v těchto místech, které se ale od té doby radikálně změnilo. Ta situace je samozřejmě vypadá na úplně jinak. Na ty snímky s tím domem si asi všichni
pamatují a stali se opravdu symbolem povodní jako takových. Vzpomínka je bolestivá, teda zasáhla hodně lidí. Já chci ještě zpětně poděkovat všem záchranářům, kteří zachraňovali lidi. Vlastně to byly stovky lidí, vrtulníky zachraňovali lidi ze střech. Zde se zachraňují pomocí bagru, lidi se sundávali z okem. Spousta lidí zaslouží záchranu, především členové toho záchranného systému. Tímto děkuji všem možným dárcům, kteří podpořili Chrastavu. A znovu připomínám, že vzpomínková akce 10 let poté se uskuteční za rok, protože jsme letos tu akci z důvodu koronaviru přeložili, aby jsme ji s plnou parádou mohli prožít příští rok.